Co? Našli jsme objev, našli jsme Ježiška. Sandro, tě to píchne do zadku. Ne, to se ani neopavuje. Nežehy na to, to má bodliny, ne? Já dělám to trávu. Tam má čumák. To je takový hezký ježíček. Ale já se ho bojím, to ke mně ani nepřiblíží se to. Zvíře. Dáme mu tam jablko. Jestli to je pravda, že ježce nosí na zádech jablko. Nenosej. To nevadí, ale zkusíme ho tam dát. Teď ho vyplašíš. Nevyplaší. To je jaká pecka. Takže to není jabko. To asi jabko není. No, ty ho vyplašíš úplně. Tak to není pravda. Tak to není pravda. On žere trávu. Já se ho bojím, můžu si žádat jeho bodly. Nešaj na něj jeho Ne, já si ho vodila, mama by šel vidět. Protože ta tráva... To dáme na YouTube, jo? Stačí? Jak se dívá. Asi ztratil mámu. No, jeho přirozené velikosti. Jo. Je tady pár ostatních ježičků možná ještě.